Babi, no. Jaká by měla být sexuální výchova na základních školách? Na základních školách děti nemají zájem. A co když mají děti zájem? Nemají. A když jim to vnutí, tu sexuální výchovu, a mají tu hodinu, takže druhou hodinu, další hodinu, když mají matematiku, vůbec nedávají pozor, ne, to by propadli. Nějaký děti nemají o to vůbec zájem. Že na základní škole by žádná sexuální výchova neměla být. To by měli se o to postarat a vysvětlit jim to rodiče, který děti mají zájem. A některé děti ani zájem nemají, ty si chtějí hrát a dovádět a když jim to vnutí tu hodinu, tak pak už nedávají ve škole pozor. Další hodinu propadají. V matematice to mají učitelky vyzkoušený, nedávali pak po ty sexuální výchově, vůbec děti nedávali pozor. A kdyby teda měla být sexuální výchova? Kdyby měla být? No, když mají děti zájem, tak třeba v rodině, když jsou ještě menší, a když jsou větší, tak na střední škole. Na střední škole. Jo, na střední, ano. A jaká by ta sexuální výchova měla být? No, to musí vědět profesoři. To musí být jako slušně, aby tím nekazili. Děti mládež, aby nekazili. A co je špatný vysvětlení? Ale... Že si můžou děti dělat, co chtějí. Že si můžou děti dělat, co chtějí, to není pravda. Nemůžou si dělat, co chtějí. I když je svoboda, tak musí v mezích slušnosti. Babi, a jaká je nejlepší antikoncepce? Zdrženlivost. A co kondom? Ne, ten vůbec, ten ani nezachrání. Kondom, to jsou řidký gumy, za jedno a za druhý. A je to jako nejlepší ochrana? Ale houby jsou ceny. To je řídká ta guma. Propouští. Propouští ta guma. Není to 100% a za druhý jedině zdrženlivost. Až se oženěj nebo daj, tak jo, ale dřív. To si akorát udělají komplikace. Babi, a v čem je špatná antikoncepce? No, protože jako není spolehlivá. Proč není spolehlivá? No, protože ti říkám, že je řídká ta guma někde. Ale já mluvím o antikoncepci. Jo, tak, že ničí zdraví. Ničí zdraví těm děvčatům, když jí merou, tak... No, tak pak mají třeba rakovinu něčeho. No, my mají rakovinu, prostě... Kazej si zdraví a je to škoda. Takový krásný malý holky, proč by si museli kazit zdraví nějakýma tabletama, který jim škodějí.